Ahoj, opäť ťa vítam v Newton Lounge. Práve sme sa stretli s jedným neobyčajným človekom a našim hosťom, pánom Radovanom Vávrom, ktorý je investorom a bývalým CEO Komerčnej banky. Jsem tady úplně nadšený, protože to, co jsem vlastně říkal během té přednášky, že většina lidí mojí generace cítí jako svou povinnost předávat vaší generaci to, co si myslíme, že k něčemu je, ale ne vždycky se nám podaří najít takhle fajn publikum, jako se podařilo dneska mně, tak za to vám chci moc poděkovat, bylo to hrozně fajn. Hele, to, co zažíváme poslední 3 roky, jsou učebnicové příklady černých labutí. Covid jsme neznali, vy jste se o tom ve škole neučili. To, co se děje na Ukrajině, jsme si nikdo neuměli představit, že vaše generace zažije. Jestli náš stát v covidu pomáhal inteligentně a jestli teď pomáhá inteligentně, je úplně jiná debata, já si myslím, že ne, ale že pomáhat měli, jasně. Aká nás podle vás čeká krátkodobá budoucnost? Světlá. Čeká nás obrovský mejdan. To, co je nejdůležitější, je, že se, a mluvil jsem o tom v té přednášce, nezastavily ty inovační trendy, které pádí neuvěřitelnou rychlostí. Takže to, že příští rok budeme mít pořád inflaci kolem 10%, je úplně jedno, protože ta technologie nás jako vždycky v moderních dějinách zachrání.